Dobrý den, rád bych vás seznámil s novinkami systému CRM+, a to v právě uvolněné verzi CRM Plus 5.0. Prezentace se bude týkat desktopové verze systému, popis změn ve webové aplikaci WebClient CRM Plus bude uveden v jiném prezentačním videu. Spouštění systému probíhá obvyklým způsobem poklikáním na soubor CRM Plus Exe. Po zobrazení dialogového okna se přihlásíte svým uživatelským jménem a heslem. Na přihlašovacím okně si můžete povšimnout nových ikon a loga systému CRM+. V celém CRM systému proběhla rozsáhlá výměna ovládacích ikon. Nyní mají ovládací ikony shodný barevný styl a věřím, že si je brzy oblíbíte. Po spuštění systému se vám zobrazí nový layout, kterému dominuje v horní části obrazovky ribbon s jednotlivými logickými a funkčními sekcemi. Po výběru sekce se zobrazí nabídka funkcí, které jsou obvykle seskupeny pro konkrétní CRM modul. Samostatné sekce zde naleznete například pro ekonomické funkcionality, to znamená finanční toky, finanční ukazatele či modul dokumenty, nebo funkcionality projektového plánování či skladů. Hlavní sekce s názvem domů pak seskupuje jednotlivé agendy základní instalace systému, takzvaného základního balíku Start, plus agendy plánovače, hromadného e-mailu a e-mail syncu. Pro administrátory systému bude nejpoužívanějšími sekcemi administrace a web administrace. Remote administrace ovšem uvidí i běžní uživatelé, protože zde byly seskupeny i agendy zaměstnanců, přístup k číselníkům nebo systémová nastavení. Uživatelům správy administrátora se pak navíc zobrazí agendy uživatelů a rolí, importní a exportní funkce a další. Do samostatné sekce jsou umístěny dotazy do systému. Naleznete zde dvě ikony, seznam dotazů a funkci pro zakládání oblíbených dotazů. Oblíbené dotazy jsou pak umístěny vedle těchto ikon. Podobně jako dotazy do systému mají vlastní sekci i uživatelsky definované objekty. Pokud tedy vlastníte licenci na definice vlastních objektů, budete k nim přistupovat v sekci vlastní objekty. Pokud vlastníte notebook nebo PC s menším rozlišením obrazovky, můžete si ribbon skrýt pomocí šipky na pravé straně aplikace. K jednotlivým agendám se pak můžete dostávat například z levé strany pomocí navigátoru. CRM Plus 5 má novou přepracovanou nápovědu. Kompletní dokument lze zobrazit pomocí ikony otazníku nebo lze využít kontextové funkce nápovědy. Tato nápověda se spustí pomocí klávesy F1 na té straně, kde se aktuálně nacházíte v systému CRM+. První záložka ribbonu se jmenuje CRM+. Tato záložka se skupuje několik dalších funkcionalit a oken, které byly dříve součástí menu nástroje. Po spuštění této záložky se automaticky zobrazí nová podoba nástěnky systému, která se nyní jmenuje Dashboard. Na tomto okně nalezněte jednotlivé podsekce, které vás informují o nastalých změnách v systému, upozorňují vás na úkoly a události nebo připomínky. V neposlední řadě je zde možnost definovat i váš oblíbený dotaz do systému, který se zde při každé návštěvě bude zobrazovat. Zde je například zobrazení 3D grafu s příležitostmi přihlášeného uživatele. Graf zobrazuje v jednotlivých sloupcích stavy příležitostí a výši předpokládaného obratu příležitostí. Jednotlivé sekce si můžete skrývat pomocí šipek nebo měnit jejich velikost. Tato vaše volba se zapamatuje a příště se dashboard zobrazí ve vašem nastaveném rozvržení. Ostatní podsekce menu CRM Plus jsou přihlášení uživatelé, nástroje, například pro změnu hesla nebo získání přístupových kódů, dále možnosti systému, které naleznete i v sekci administrace a v neposlední řadě sekce s novinkami. Můžete zde získat přímý přístup do novinek na webu CRM Plus nebo do novinek v systému, které vždy připravujeme při příležitosti vydání nové verze. Z původní nástěnky jsme zachovali i zpravodaj a získáte zde i informace o aplikaci CRM Plus. Další velkou změnou je levý panel navigátoru. Navigátor byl zastoupen i v dřívějších verzích systému a uživatel si jej mohl zapnout nebo vypnout. Ve verzi 5 tento panel úplně vypnout nelze. Lze jej pouze skrýt pomocí ikony šipky. Hlavním důvodem, proč nelze panel navigátoru úplně skrýt, je jeho rozšířená funkčnost.
Do tohoto panelu byly totiž mimo vlastní funkcionality navigace integrovány i filtry. To v případě, že má uživatel zobrazen seznam některého objektu, například firem, nebo jsou zde zobrazeny přepínací panely tzv. Souvisejících dat, pokud má uživatel zobrazen detail objektu. Poslední panel v levé části obrazovky se nazývá panel rychlého spuštění. Ve verzi 5.0 je jeho funkcionalita mírně omezená a bude dále rozšířována v dalších verzích systému. Panel rychlého spuštění bude sloužit k uložení nejčastěji používaných funkcí, například zobrazení nějakého seznamu, detailu či spuštění oblíbeného dotazu či funkce. Pokud budete chtít, můžete si panely minimalizovat do lišty potažením za horní linku panelů. Další zásadní změnou ve verzi CRM plus 5 je samostatná práce se seznamy a detaily objektů. Reagovali jsme tak na časté dotazy našich zákazníků, kteří volali po změně ovládání systému a otevírání oken takzvaně nahoře jim stěžovalo práci. Nyní se všechna okna, tedy seznamy i detaily objektů, otevírají v jednotlivých záložkách. A to nejen při otevření okna pro editaci, ale i při zakládání nových záznamů. Uživatel tak přesně ví, kde se momentálně nachází a jak se k dané agendě dostal. Ale vraťme se ještě zpět nejprve k seznamům. Pokud si nyní otevřete seznam, například firem, zobrazí se maximalizovaně uvnitř okna CRM+, a filtrační panel se vymění s navigátorem. Dříve, pokud měli uživatelé panel navigátoru zapnutý, zobrazil se filtrační panel vedle navigátoru. Tím se zbytečně ubralo místa pro zobrazení dat v mřížce. Nyní se tyto panely sloučily a v případě potřeby je možné se do navigátoru přepnout. Při zobrazení okna plánovače nebo například okna artiklů jsou mimo filtrů v levém panelu zobrazeny i sekce artiklových skupin nebo v případě plánovače kalendář a další filtrační panely. Funkce filtrací zůstaly ve verzi 5 nezměněny a o jejich rozšiřování se uvažuje v dalších verzích systému. Naleznete zde buď rychlé vyhledání filtru, nebo možnost zvolenou kombinaci filtrů uložit pod vlastním názvem. Pro verzi 5 se změnily i ikony pro nastavení seznamů a součtové funkce. Součtová funkce se navíc přepracovala do podoby mřížky a v další verzi systému budete moci ovlivnit, které součty chcete nebo nechcete zobrazovat. Velkou změnou ve verzi 5 je i sjednocení tlačítek Zobrazit a upravit. Nyní se toto tlačítko jmenuje Otevřít a automaticky reaguje na nastavená práva uživatele nebo zamknutí konkrétního záznamu uživatelem jiným. Pokud má uživatel právo na úpravy záznamu, záznam se automaticky otevírá v módu pro editaci. Pokud může na záznam pouze nahlížet, okno se automaticky otevře v módu prohlížení. V okamžiku otevření záznamu ale není tento záznam ještě uzamčen pro úpravy ostatních uživatelů. Uzamčení se provede až tehdy, jakmile začne uživatel s editací. Tento zámek je poté signalizován zelenou barvou záložky. Jakmile dojde k uložení změn, zelená barva zmizí a záznam je tak dostupný k úpravám i ostatním uživatelům. Toto byly hlavní změny v seznamech a nyní se podíváme na hlavní změny v detailech záznamů. Už zde bylo řečeno, že připojené podseznamy se nezobrazují jako výčet mnoha záložek ve spodní části okna, ale zobrazují se jako jednotlivé panely v levé části okna, kde se zobrazí místo filtru nebo navigátora. Je zde patrný rozdíl při přepnutí mezi oknem seznamu a detailu. Pořadí jednotlivých panelů souvisejících dat si můžete nastavit. Dále můžete určit, který panel bude jako výchozí, případně nepoužívaná související data můžete vypnout. Vaše nastavení se zapamatuje pro každého uživatele zvlášť. Změna funkcionality zobrazování detailů do záložek sebou nesla i nutnou další změnu, a sice v ukládání dat. Dříve, pokud uživatel zakládal nový záznam, se mu nejdříve zobrazila horní část okna, tam zadal informace a poté kliknul na tlačítko Uložit. Po této akci se zobrazily spodní záložky a pokud chtěl, mohl uživatel pracovat dále v těchto záložkách. Pokud nic editovat nechtěl, okno zavřel. Nyní ovšem nastává změna v chápání této akce a tuto funkcionalitu sjednocujeme se zavedenou funkcionalitou oken v systému Windows. Nově má detail každého záznamu CRM Plus 3 tlačítka: Použít, OK a Storno.
Pokud bude uživatel zakládat nový záznam, může se rozhodnout, zda bude chtít editovat další údaje i v připojených souvisejících datech. Pokud ano, použije pro uložení záznamu tlačítko Použít. Záznam se založí a okno zůstane stále otevřené. Zároveň se zobrazí sekce související data na výchozí panel. Pokud ovšem uživatel předem ví, že další data doplňovat nechce, použije přímo tlačítko OK. Záznam se založí a okno se rovnou uzavře. Pro uzavření okna bez uložení změn slouží tlačítko Storno. Při vkládání úkolu nebo události jsou uvedená tlačítka rozšířena ještě o tlačítko Publikovat. Stisk tohoto tlačítka způsobí uložení úkolu, publikaci úkolu pro případné ostatní účastníky a zavření okna. Pokud nebude tlačítko Publikovat použito, úkol zůstává ve formě konceptu. Při menším rozlišení obrazovky možná využijete tzv. Funkci splitteru. Splitter definuje rozhraní mezi horní částí tzv. Hlavičkou záznamu a spodní částí, kde se zobrazují související data. Pokud máte málo místa pro zobrazení souvisejících dat, pomocí splitteru si prostor zvětšíte a v horní části okna se vám zobrazí malý posuvník. Pozice splitteru se dle vašeho nastavení může uložit a při dalším otevření okna se zobrazí shodně. Do této chvíle byly prezentovány zejména změny v ovládání a popis vlastního uživatelského prostředí CRM plus 5. Tato verze však sebou přenáší i některé zajímavé funkce a nová nastavení, které vám mohou vaši práci zpříjemnit. Například v sekci Administrace číselníky naleznou pověření uživatelé také menu Příkazový řádek. Tam se nyní nachází 3 funkce. Obchodní rejstřík, dotaz přes příkazový řádek a připomínky. Funkce Obchodní rejstřík. Tato funkcionalita umožní administrátorovi systému nastavit úlohu, která bude postupně procházet databázi firem v CRM a k těmto firmám aktualizovat data z obchodního rejstříku. Zejména pak položky přesného názvu, IČO, DIČ či sídelní adresu. Nemusíte tak tuto funkci volat pro každou firmu zvlášť ručně. Funkce Dotaz přes příkazový řádek. Tato funkce umožní zavolat automaticky vybraný dotaz do systému, provést na pozadí nějakou akci a výsledek této akce zaslat konkrétní osobě e-mailem. Tímto způsobem mohou být ku příkladu majitelé firem informováni o aktivních příležitostech obchodníků, předpokládaných obratech, dlužnících k určitému datu a tak dále. To vše bez nutnosti cokoliv filtrovat v systému, výsledek dotazu může přijít ve formátu PDF a podobě grafu či tabulky e-mailem. Funkce Připomínky. Jedná se o konfigurátor nastavení rozesílky připomínek jednotlivých objektů. Správcům příležitostí tak můžete například nastavit, že každý den obdrží seznam připomínek k aktuálnímu dni. Další informace se již týkají nových nastavení systému. Na začátku prezentace zde byla zveřejněna informace o sekci Dashboard, která nahrazuje původní nástěnku systému. Na tomto dashboardu lze zobrazit vybraný dotaz do systému. Pokud budete chtít na dashboardu zobrazovat jiný výsledek dotazu než přednastavený, vyberete jej v možnostech systému, menu nástěnka, nově dashboard. Další změnou v nastavení je možnost definice pracovní doby. Pracovní doba se určí v systémových nastaveních menu Systém a je pro všechny uživatele shodná. Pokud budete chtít, můžete při založení úkolu defaultně přednastavovat místo celodenního úkolu pouze úkol v pracovní době. Toto nastavení si pak provedete v menu Úkoly a události výchozí interval. Reagujeme taktéž na zavedení nové sazby DPH. Do menu Výchozí nastavení si může každý uživatel vybrat výchozí stát, výchozí měnu a sazby DPH. Zahraniční uživatelé systému si tak mohou, například v případě Slovenska, nastavit výchozí měnu na eura a stát na Slovensko. Při práci s cenami, například v dokumentech, cenových nabídkách a tak dále, se budou přednastavovat tyto zvolené hodnoty. Modul Email Sync, který umí do databáze CRM Plus automaticky přiřazovat důležité e-maily z e-mailových schránek uživatelů, umí identifikovat objekt v systému pomocí přiloženého tagu v e-mailu. Pokud budete chtít tento tag v e-mailu modifikovat, například kvůli vícejazyčnému prostředí, můžete tak učinit v menu E-mail.
Pokud tento tag v e-mailech generovat vůbec nechcete, zrušíte jeho generování pomocí checkboxu. V systémových nastaveních lze mimo pracovní doby nově uvést platnost tzv. Zámku v minutách. Jak bylo uvedeno dříve, pokud uživatel začne s editací záznamu, záznam se automaticky uzamkne a jiný uživatel jej pro úpravy otevřít nemůže. Tímto nastavením lze u uzamčených záznamů jiným uživatelem automaticky zámek odstranit, například při jeho dlouhodobé nečinnosti několika desítek minut. Sjednotili jsme zadávání stavů i pro obchodní případy. Nyní je možné na obchodních případech používat tzv. Fázi, což je původní číselník stavů, a nově také stav, který je nyní shodný jako v případě projektů, dokumentů, cenových nabídek a jiných. Na jednotlivých stavech můžete definovat ikonu, barvu textu, anebo který uživatel má právo tyto stavy použít. V nastavení systému pak můžete ovlivnit, zda bude barva textu v seznamu obchodních případů zobrazena dle stavu nebo příznaku. Další, tentokrát systémová nastavení pak ovlivní, co se má stát s příležitostí, ze které byl obchodní případ vygenerován. Nově se může automaticky přepnout příležitost do určitého stavu, nebo může obchodní případ převzít původního správce příležitosti. Pokud vaše společnost vlastní licenci i na webový modul Web Client CRM+, můžete pomocí nastavení ovlivnit zobrazení a pořadí panelů na hlavním okně aplikace. Pokud navíc vlastníte licenci na modul uživatelsky definovaná pole, u jednotlivých přidaných polí můžete říci, zda se mají zobrazit i v web klientu. To byl přehled všech nejdůležitějších změn v systému CRM Plus verze 5. V případě jakýchkoliv dotazů nás neváhejte kontaktovat. Na webových stránkách CRM Plus sekce Kontakty naleznete kontaktní údaje. Děkuji za pozornost a přeji vám hezký zbytek dne.